Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u zpravodajství 15. týdne roku 2021, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Kácení stromů ve městě znepokojilo veřejnost. Příběh chlapce, který vyvolal velkou vlnu solidarity. Handicapovaný Tomáš miluje sport. Rozsáhlé kácení stromů na území města znepokojilo strakonickou veřejnost. O vysvětlení, proč bylo nutné kácet v několika městských lokalitách, jsme požádali vedoucího odboru životního prostředí Jaroslava Brůška, který má na starosti městskou zeleň. V březnu strakonickou veřejnost znepokojilo větší kácení stromů kolem sochy Františka Ladislava Čelakovského v Bezděkovské ulici, v Rennerových sadech a na křižovatce ulic Na Ohradě a Ellerova. A bylo to z několika prostých důvodů. Hlavní důvod byl, že veškeré ty stromy, které se teď kácely, byly buď z 50 až 100% suché. V lokalitě kolem sochy Čelakovského se jednalo o hrušně, které byly vysazovány před více než čtvrt stoletím. Pravdou je, že tehdy se počítalo s tím, že se tyto stromy dožijí delšího věku. Počítali jsme, že to bude o něco déle, než se dožili, ale nicméně to počasí a vlastně to podnebí, který teď panuje za těch posledních 5 let, kdy vlastně jsme se i z vědeckých studií doslechli, že bylo nejsušší období za posledních 2000 let ve střední Evropě a hladina spodních vod klesla, tudíž ty stromy odcházejí. Začalo to u těch hrušní, to začalo na té levé straně od sochy zhruba před 4 až 5 roky. A postupně se to začalo přenášet před 2 roky i na tu pravou stranu, že začaly odcházet vrcholové terminály a postupně celá vřetena větví až vlastně dolů k těm větvím, kdy začíná nasazení koruny. Rozhodnutí důstojně upravit prostor kolem sochy Františka Ladislava Čelakovského uspíšilo také 170. výročí úmrtí velkého českého básníka, které vychází na příští rok. Takže jsme to využili, že vlastně to pokácení došlo v těchto dnech, kdy nám mají přijít nové stromy a chceme celý ten prostor zrekonstruovat. Samozřejmě, co bylo použitelné, zdravé a živé kolem té sochy, což byl ten nádherný živý tisový plot, tak to bude ponecháno a s tím bude nadále pracováno. Nebylo káceno zbytečně nic, co by jako nemělo smysl. Rennerovy sady, založené v roce 1837, jsou nejrozsáhlejším městským parkem, který ke Strakonicím neodmyslitelně patří už téměř 2 století. Bohužel jsme se narodili do období, kdy Rennerovy sady mají určitý překonaný zenit a velká část stromů odchází. Každý strom v Rennerových sadech má svoji kartu, svoje číslo, je tam zapisováno vlastně, jakým způsobem byl ošetřen, jaké tam byly udělány vazby, jak probíhal zdravotní řez, kdy to proběhlo, kdo to udělal. V Rennerových sadech o rozloze 2,5 hektaru odborníci pravidelně vyhodnocují zdravotní stav stromů a právě poslední arboristické posouzení odhalilo nedobrý stav několika z nich. V Rennerových sadech došlo k úplnému odumření několika velkých jedinců, mezi nimi byl obrovský javor klen, javor horský, který samozřejmě potřebuje větší množství srážek a ten pokles té hladiny spodní vody na tomhle tom zapracoval. Takže ty stromy postupně chřadly, my jsme čekali, jestli ještě se zachrání, zkoušeli jsme je redukovat, zkoušeli jsme různé tohleto redukce, aby vlastně jsme jim pomohli, aby jako jsme trošku zbavili toho, aby to utahli, ale bohužel ty stromy to neunesly a prostě už ten deficit byl tak velký, že prostě to vzdali. Tudíž vlastně i na fotografiích je vidět krásně, jak v letním období kontrastovali s těma zdravými stromama vlastně v tom sousedství. Takže jsme se rozhodli rovněž tady ty stromy odstranit. Tam to bylo velice naléhavé, protože arborista nařídil, že to musí být provedeno ještě teď v předjaří, aby nedošlo v létě k nějakému vlastně poškození, aby musel být zavřen park, prostě, jo, takže to asi nikdo nechceme. Poslední březnové kácení se uskutečnilo v lokalitě u křižovatky ulic Na Ohradě a Ellerova.
Jedná se o javory jasanolisté, které lemovaly bývalou školku v Ellerově ulici. Vlastně tento prostor už zhruba před rokem a něco zasáhla vichřice, takové mini tornádo, kde nám tam vlastně v té školce bývalé zlikvidovalo celou řadu stromů. No a vlastně naproti uschly asi 4 turecké lísky vlastně směrem na most vlastně ke hvězdě a tadyhle odešlo vlastně asi 6 nebo 7, já teďko nevím, byla tam jedna lípa a asi 6 nebo 7 těch javorů jasanolistí. Ty taky postupně odesychaly. Díky tomu, že se městu podařilo získat dotaci navíc, bude i tato lokalita osázena novými stromy. Samozřejmě sázíme více exotičtějších druhů, které tady nejsou původní, ale bohužel v tom městském prostředí je velice těžké udržet naše původní druhy, tudíž jako velice oblíbená oblíbený je javor, babika, platan, jerlín japonský, který mimo jiné bude vysazen v této lokalitě, to je něco podobného jako agát, který kvete v létě v srpnu. A měl by se samozřejmě, co je hlavní a nejdůležitější, by se uměli poprat s těma podmínkama v této lokalitě. Správcům městské zeleně není lhostejný ani estetický vzhled této lokality. Tento jarlín doplní ještě javor červený, který nádherně kontrastuje barevně listy. Ten jarlín je na podzim žlutý, ten javor je červený, takže by to mělo i tenhle ten dekor ještě podzimní a mohli by se dobře doplnit. K většímu kácení stromů na území města došlo čistě z pěstebních a bezpečnostních důvodů. Jaroslav Brůžek proto odmítá některé nepodložené názory, že stromy byly vykáceny kvůli novým parkovacím plochám nebo dřevu na topení. Příběh 10letého chlapce ze Strakonic, který zůstal po autonehodě své matky sám, vyvolal velkou vlnu lidské solidarity. Reportáž Poslední nitka o 10letém strakonickém chlapci, jehož matka zůstává po autonehodě již rok v kómatu, odvysílala jako první Česká televize. Chlapec skončil v dětském domově v úplně jiném městě a jeho třídní učitelka Jana Rohová ze základní školy Františka Ladislava Čelakovského se snaží ze všech sil jeho osud zvrátit. Odvysílaná reportáž vyvolala neuvěřitelnou vlnu lidské solidarity. Nesmírně mě zaskočila. Omlouvám se, pokud jsem někomu ještě nestihla odpovědět, protože těch mailů, telefonátů i třeba přes Facebook zpráv bylo obrovské množství, jo, denně třeba i několik stovek a ozývali se lidé vlastně z celé republiky. Hodně lidí chtělo pomáhat, což mě překvapilo třeba u podnikatelů, kteří v dnešní koronavirové době mají svých problémů dost, kolik podnikatelů jako slíbilo pomoc. A potom i obyčejní lidé, anebo i lidé, kteří mi jenom chtěli poděkovat za to, co jsem udělala. Pomoc, kterou lidé chlapci nabízejí, má mnoho podob. Tou nejdůležitější je však šance na normální život v pěstounské rodině. Chlapec je pořád v dětském domově, ale ta situace se vyvíjí velice dobře. Už vlastně jsou rodiny, které mají zájem si chlapce vzít do pěstounské péče, které jsou v kontaktu s OSPODem a OSPOD prověřuje tyhle ty pěstouny, který vlastně z těch pěstounů bude pro chlapce nejvhodnější. Takže bude to trvat pár týdnů a chlapec by se mohl dostat jako do rodiny. Na pomoc přispěchal i nadační fond Srdce pro Strakonice. Jeho prostřednictvím byla založena veřejná finanční sbírka. Ta sbírka bude ošetřená, bude pod právní ochranou, takže v průběhu života chlapce vlastně bude dostávat nějaké finanční částky třeba na lyžařský kurz nebo na nějaké takové nadstandardní potřeby a peníze, které zbydou, tak potom v 18 letech vlastně se mu převedou na účet a bude mít do toho svého budoucího života. Přestože chlapec nyní žije v jiném městě, kvůli distanční výuce nadále zůstává žákem Strakonické základní školy. Tak může být v pravidelném kontaktu se svou třídní učitelkou i se spolužáky. Všichni by si přáli, aby i nadále mohl navštěvovat kolektiv, na který byl celé ty 4 roky zvyklý. Bychom byli strašně rádi, kdyby ta rodina byla z blízkosti Strakonic, aby vlastně mohl s námi pokračovat i ve třídě, protože ta třída je pro něj takové zázemí, ty děti ho mají prostě rádi. Příběh 10letého chlapce ze Strakonic není bohužel jediným příběhem dítěte s pohnutým životním osudem. Vedoucí Strakonického centra náhradní rodinné péče Prevent Anna Němcová poslala redakci Strakonické televize dopis, ve kterém upozorňuje, že tisíce dětí končí v dětských domovech, ale protože jejich příběhy nikdo nezná, nikdo jim nenabízí pomoc. Přitom všechny tyto děti potřebují náhradní rodiče.
Anna Němcová prostřednictvím naší redakce vzkazuje všem zájemcům o náhradní rodičovství, že v Centru podpory pěstounských rodin Prevent, které sídlí v Bavorově ulici 24, rádi odpoví na jakékoliv dotazy. A pojďme ke sportu. Již po třetí byl v anketě Sportovec roku v kategorii Handicapovaný sportovec oceněn 34-letý Tomáš Kunc, který se pravidelně účastní také zimních speciálních olympiád v Krkonoších. Tomáš zvládá bez problémů ujet závod na 10 kilometrů. V minulých letech se umístil na třetím, posléze na čtvrtém místě. V závodě na 5 kilometrů byl na třetím místě a jel samozřejmě štafetu s našimi uživateli. V roce 2018 byl na prvním místě, v roce 2019 na druhém. Podle Karolíny Hejtmánkové z denního stacionáře je Tomáš všestranně nadaným sportovcem. Tomáš je velice aktivní sportovec. Je vidět, že už od dětství se svojí rodinou doma sportoval, jelikož přišel do stacionáře a už byl velice dobře orientovaný ve sportu, v plavání, v běžeckém lyžování. Velice je nadaný na míčové hry, fotbal, florbal. Prostě žádný sport mu není cizí, dal by se říci. Tomášovi velkou péči věnují rodiče, kteří ho ke sportu vedli od chvíle, kdy u něj objevili oblibu míčových her. Takže on začínal s tím, že nám tak jakoby otloukal zdi a pěnově míčkem jsme pak to vychytali, ale ta zručnost tam jako byla, takže vlastně jsme začali s tím rozvíjením toho sportu, protože to bylo vidět, že ho to baví a že to dělá rád. Ale šlo to pomalu, ale snažil se. Takže na ten sport jsme se jako trošku zaměřili a my jsme oba kdysi se snažili sportovat s mužem, takže jsme k tomu měli i vztah, takže vlastně takhle to vzniklo a oba dva, máme ještě jednoho syna a ten taky byl zručný na sport, takže oni tak se spolu doplňovali a jezdili jsme spíš na tyhle ty aktivity, turistiku, jo, kola, vlastně ty běžky a tak to vlastně začalo. Tak jsme jezdili k soboty nebo různě na jeden den, někdy i na delší dobu, na týden jsme jezdili na lyže na Šumavu. Tomáš bydlí s rodiči kousek od denního stacionáře, který navštěvuje od roku 2006. Chodí do něj třikrát v týdnu a na sportovní aktivity, připravované pracovníky stacionáře pro mentálně postižené děti, mládež a dospělé, se pokaždé těší. Jeho rodiče, kteří se do Strakonic přistěhovali z Malenic, potvrzují, že když třeba Tomáš onemocní a nemůže do stacionáře, je hodně smutný. Sportovní aktivity jsou v tomto zařízení skutečně pestré. Jeho uživatelé v zimní sezóně pravidelně běhají na běžkách po Šumavě, v létě se věnují plavání nebo cykloturistice. V minulých letech jsme jezdívali se stacionářem, i Tomáš samozřejmě, na cyklisticko-turistický pobyt do Třeboně, kde jsme trénovali pravidelně ten týden po třeboňských cyklostezkách. Tomáš samozřejmě jezdil v první skupině, zvládal 50-60 kilometrů během dne. Není to pro něj žádný problém, zlehka vyjede každý kopec, no je prostě nadaný cyklista. Tomáš má silný vztah i k míčovým hrám, o kterém jsme již mluvili. Velice rád hraje fotbal, florbal, ale věnuje se i stolnímu tenisu. Není mu žádná míčová hra cizí a prostě hraje s chutí a s elánem. Ve strakonickém denním stacionáři se o jeho uživatele ve věku od 7 do 64 let starají vychovatelé na vysoké profesionální úrovni. Tak tady bylo úplně úžasné vedení a vlastně doteďka je a my chceme je za to poděkovat, protože není to jednoduchý s postiženýma dětma dělat jakýkoliv sport a klobouk dolů, že oni jsou tak dobrý, že je motivujou a vlastně dávají tomu duši. Takže za to jim chci poděkovat. Mezi cíle denního stacionáře ve Strakonicích patří podpora důstojnosti, pocitu užitečnosti a sounáležitosti uživatele se společností.
A to je z našeho televizního zpravodajství vše. Přeji vám krásné příští dny, ve kterých začíná rozvolňování přísných protipandemických opatření. Nicméně zůstávejme ostražití. Virová nákaza je stále ještě proměnlivá jako počasí v dubnu.